pozitivně, protože ten problém, jaký má nový Budějov, má spousty jiných obcí, které se jich účastnilo přes 50. Některé obce mají výrazně větší problémy, než má místo nový Budějov, ale otevřeně jsme se o nich pohovořili, snažili jsme se ty problémy pojmenovat. Některé ty věci jsme sformulovali do našeho prohlášení a mám velkou radu, že tady byli zástupci a zástupkyně poslanecké sněmovny a svazu města obcí, takže doufám, že ty naše nápady a připomínky nezapadnou a že nám do budoucna pomohou řešit tuto situaci. Děkuji. A neobáváte se, pane starosto, toho, že by vlastně masivní medializace mohla trestních činů, mohla mít dlouhodobý negativní dopad na soužití obyvatel vašeho města? Masivní medializace, já bych tu medializaci nedělal, protože to se udělala v podstatě tím, že tady došlo k masivnímu nápadu trestné činnosti a ten každý případ měl svoji historii, svůj důvod, takže tomu i sdělovací prostředky věnovaly náležitou pozornost. Já si nemyslím, že do budoucna každý prohřešek proti soužití bude medializován tímhletím způsobem, ale jednoho dne prostě se to odstartovat muselo. Já vím, že někdo z toho nemusí mít radost, mě to osobně taky žádnou velkou radost nepřináší, ale bohužel jednoho dne se muselo o tom hlasitě promluvit.